Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená ďalšie rozkecáno. Zdraví ťa úderná dvojica, Vilko a Práža. Nazdar. Čau, ty bol úderná. Dávia ja práve krídlo. No a dnes tu máme opäť 13 tém. Máme tu Zahu, Odoja, Mourinha, Ansu Fatiho, Piqueho, Pochettina, Kloppa, Alexisa, potom nejaké ďalšie bočné také témy, kratšie. Takže prvá téma je Zaha, ktorý povedal, nemôžu hrať na všech... Úderná ale téma. Úderná? Tá první téma je velice úderná, podľa mňa. Ježi, ty? To bolo všechno, co som k tomu... Ne, to bolo všechno, co som chtěl k tomu říct, jenom, že úderná. Však dve úderná dvojica, chápeš? No, však bez zespora. Ale ja som spíš desítka než křídlo. Aha. Jsem taky jako... Ja som Berbatov z prvého dotyku. Ne, kamo, ty si ten, jak se jmenuje, Lukaku bez toho, bez dvou metrů. Malej Lukaku. První detek Lukaka a pohyb Berbatova. No, pojď. No. Pojď Zahu. Dávám do futbalu 100%, ale je nás na hrišti 11 a každý z nás musí do zápasu zasáhnout. Svou práci odvádím, ale ostatní musí dělat tu svou. Prihodilo sa pár vecí, ze ktorých som nadšený nebyl, ale stále som hráčem Palace a chci pro tento klub udelať maximum. Fanoušci tento klub milujú, stejne ako ja. Bez ohľadu na to, co sa stane. Štatistiky v Palace môžeme povedať potom, každopádne asi reč, že Zaha chcel odísť, nepustili ho. Zhodneme sa. No a čo môže čakať akože od Palace proste? Tam tí hráči nie sú nejako zaujímaví oproti Zahovi. Asi nikto. No to ne, no. Ako sú tam celkom, ako ten, sú tam hráči celkom niektorí OK, že taký, taký priemerný proste, 12. klub v Premier League. Zhodneme no jasný, sa. No. Průměrný klub do Premier League, kde je spíš druhá polovina tabulky s tím, že často hrajou i o sestup, nebo v posledních letech to minimálně tak bylo. Přestože ten kádr na to třeba úplně nevypadá. Ale reálně, víš co, oni tam mají taky ty hráče, který třeba Benteke, ví, že dřív byl jakože hvězda, no. Tak se furt řešilo, ví, že mají v týmu Bentekeho třeba. No jenomže poslední třeba 4 roky už je úplně špatný. No potom tam mají Townsend, jo, a víš, který se nepresadil. Přesně Townsend, jo. A to ještě ten odešel, takový ještě jeden křídelník, jak se jmenoval. Že byl, víš, že byl Zaha, Townsend a ještě jeden, ty vole. Vypadá úplně podobně jak Townsend. Šlup? Ne. Ten tam ještě asi je? Ne, Šlup to není. Taky to byl levák. Pancheon nebo Pancheon. On odešel? No, nevidím ho tady na soupisce, mám otevřený soupisku a nevidím ho tam. Takže asi jo. No a takých tých hráčov proste tam mali. To tam bol taký, ešte pamätám si, sem tam zaujímavý, tak bol ten Milivojevič, stredný záložník. Tak ten hraje furt dobře, ale... A ešte tam majú toho, oni tam kúpili toho, takého zo Schalke, alebo z kade on bol. Mayera myslíš? Koho? No, Maxe? Max Mayer. No. Jo, ale to ten prišiel zadarmo, jemu skončila smlouva. No, ale všetko sú takí proste hráči. Ale to je taky taká vyhaslá hviezda. On už v Schalke na konci jakože sice hrál, ale už nebyl ani zdaleka tak klíčový. No, prostě Zaha hlavný muž celého týmu prostě. Bez Zahu to pôjde riadne do sraček. No to jo, ale reálně, když se podíváme na výsledky Zahy letos. 8 zápasů, 0 gólů, 0 asistencí. Mm-hmm. Nebo jakoby 6 Premier League, ale ve všech soutěžích 8 zápasů. Mm. Víš, akože ona jedna vec, jasne, je to na tých spoluhráčoch. Neverím tomu, že tu dáva do toho 100%, neverím tomu. Že neveríš, že dáva 100%? Mm-mm. Ja si, aký myslím, proste, ale ja som ho reálne videl. Nebude psychicky pre mňa vysporiadaný s tým, že neodišiel. No a deti, ja som ho videl proti United, ak hral, im bol úplne mimo, že jo. Nebude s tým vysporiadaný pre mňa, musí takú nejakú motiváciu nabrať a mal by, lebo on keď teraz tú sezónu dodrbe, tak už ten záujem pôjde dole. No jasně, no. A já si myslím, že i v Palace to asi dodrbali, protože oni za ní určitě dostali raketu, nebo nabídka byla velká. Ale chceli víc. Přesně tak, ale víš, co asi upřímně myslím, že pro Arsenal je dobře, že přišel Pepe a ne Zaha, protože Zaha, nebo Pepe je podle mě mnohem lepší než Zaha, úplně jinde. Mm-hmm. Já třeba potenciál Pepe ho vidím úplně jinde než u Zahy. Mnohonásobně lepší fotbalista, i když Zaha je taky extrémně zajímavý, šikovnej. Ale když srovnám Pepeho a Zahu, vždycky bych si vybral Pepeho.
ten jako, on i když zatím nemá úplně to, co tam tak... Práve hrajú to, že zatiaľ Pepe nemá nejaké štatistiky a Zaha je Premier League celkom overený, no. Jako je, ale já vidím, já v Pepe vidím obrovský potenciál, on je extrémně šikovný, extrémně talentovaný a vidím v něm, já v něm prostě vidím top hráče, i když zatím ty výkony úplně tak jako nepotvrzuje to, ale v něm vidím prostě hráče, který jednou bude top křídlo na světě, jeden fakt z té nejužší špičky, což třeba v Zahově nevidím. Mm. A teda podaří, že Zaha posledné roky hraje často v útoku. Dvojčlenom, nie? Yes, a tam yes, to je yes. Dosť také ako, že no, v Arsenale, no, kde bude hrať v útoku? Hral by klasické krídlo. No jasne, klasické krídlo by hral zleva. Zleva, no. Nebo respektíve hral by zprava, pretože... Pepe by tam nebol. By tam nebol Pepe, no tak, no. Čiže tak, no. Takže... Máme tu nejaké štatistiky za Palace. 330 zápasov, 53 gólov, 65 asistencií. Treba povedať, že tam budú zarátané ešte asi aj štatistiky z tej prvej ligy. Mm-hmm. Predtým ako šiel do United asi, myslím si. Jo, je to možný. No a každopádne on ty statistiky v Palace má brutálne. On je proste... Ako sezóne 18-19, 34 zápasov, 10 gólov, 10 asistencií, je v týme ako je Palace, podľa mňa riadna smrť. To je nesmysl, to je strašne veľa. 10 gólov, 10 asistencií v Palace. To je ako fakt. Už len keď si predstavíš veľké asistencií, tak si, že komu nahral ty kokso tam, vieš? Jo, presne, no. To je fakt mazec, jako... Já se reálně nedivím tomu, že ho nechtěli pustit, ale na druhou stranu si myslím, že to byla chyba. Víš, je to takové to, že to hráče v některé chvíli už musíš ve správný čas pustit. A prostě hovorilo se o nějakých 70 alebo kolkých milionů, víš? Jo. A prostě, což už... To už je celkom pekný peněz, podle mě, jakože viac za něho pýtať nemůžu, tam nemůžeme jít ku stovke. Určitě nemůžeme jít. Hele, to ne, ale víš, k čemu já jsem šel? On zase zahaje Angličan. Nebo respektive on už teďka vlastně ani není. On změnil to občanství, ne? On začal. No, on reprezentuje Pobřeží slonoví. Takže vlastně teďka už ani není Angličan. No, ale je brán jako home ground player, víš. A jo, je. Takže vlastně není Angličan, ale je braný jako. No, prostě splní tu úlohu toho Angličana, určitě, co se týče soutěžky. Určitě splní, lebo prostě však on je v Crystal Palace, víš. Celý čas. A teď. No jasný. No. Určitě je home ground player, to je tutovka. No. Takže on vlastně třeba Bejerin je třeba Španěl, teď odbočuju trošku, ale Bejerin je Španěl, ale je braný jako taky home ground. No. Takže stejně jako Angličan prostě. Tak. Čiže není to Angličan, ale splní to, víš, prostě. Tak, to stejný Pogba třeba v United, tak. Že jo. Takže taky hráčů víc, ale čím chci říct, že vlastně to je zase plus třeba minimálně 10, 15, 20 milionů. Když se podíváme na Solankyho, tak ta cena je vždycky plus 20. Solanky, ty náš oblíbenec. Solanky je frajer, no. Kámo, to jsem dával u Maguire, ne? Že kolik stál Maguire? Nějaký 80. 70, 80? Tak jsem říkal, že normálně by měl stát třeba 50-60, ale dostal ten Solankyho přídavek plus 20. No. To znamená jako, že za Angličana. To je pravda. Takže... Protože Solanky mali zadarmo, hej. No, však jasné. Nie, ale podľa mňa taký 80 mega, za 80 mega by Palace nakúpil riadne bomby, podľa mňa. Pretože oni nie sú nejaký aktívni na prestupovom trhu. Ne. Ale víš, co ja si myslím, že oni za to, že zústaneš v Premier League, dostaneš víc. Tak ja si myslím spíš, že oni na to kúkajú z toho pohledu, že oni vydelali na tom víc, že Zaha zústane. No, hej, protože určite, si za práva, určite. Hm. Nevidel som teraz tabuľku za minulý rok, alebo si na ňu nespomeniem, že koľko dostal ten posledný klub. Tak je, ale Palace musel dostať riadne prachy. Jo, určite je to více kilo. Určite je to viac. Co to pro, no. Je tam ešte niečo pri tom Zahovi? Už ani nie. Ani ne. Tak neviem, ani čo ne, ešte. Že Palace momentálne je 9. Som koukal na tabuľku teďka. Uh-huh. Jdem na druhý téma? No, poďme. Hudson-Odoi prodloužil smlouvu. A jo, ty vole, ještě na jednu věc jsem se chtěl zeptat. Hele, to jsem se tě možná mohl zeptat i mimo natáčení, ale mohli bychom dát někdy toho manažera, protože já už jsem vlastně ready. No, mohli bychom. Takže se stačí domluvit ještě s tím, ještě s Lukem teda na té 19. A 20. vychází až někdy v listopadu, veď? No, nevím, až koncom, nevím, či 2. novembra, nebo kedy. Máme jakože kopec času, jakože. No, 2. novembra je začátek listopadu. A listopad je už posledný, akože november, 11?
Jedenáctka, no. Aj, to, tak sa mi to vychádza. A nie koncom, ale začiatkom. Aha, OK. No, tak to. Ja už som udial i Twitch. Lebo viem, že už je predpredaj, myslím, spustený na manažéra. Jo, to som niekde videl. A keď videl, si dáš ten predpredaj, tak tam máš nejaké 5 dní vopred, už to máš. Jo, ale na to seru, to tak nepotrebujem. Tak ja si to dám určite, vieš, popozerám si hráčov a také. Budeš si dávať ten predpredaj? No jasné, že čo to, vieš, a, či máš jedno, akože, či si to kúpiš, alebo či si to kúpiš potom, alebo predtým, ty to jedno, vieš. A to není jak FIFA, že je to o liter dražší? Určite to není, bude drahšie, rovnaká cena. Fakt? No, tak jestli to bude stejná cena. Určite bude rovnaká cena. A nekoukal si, kolik to stojí? Nepozeral som ešte, ja tak zvykol tak 55 stať, ne? Tak sa mi vidí. Neviem. Ale proste určite to nebude drahšie, ja som si to minulé, myslím, kupoval v predpredaji. A môžeš to hrať skôr, myslím, nejaký týždeň to je, nemáš to obmedzené časovo, no a keď si to nekúpite vy, tak to je jedno, ale ja sme počekujem tých hráčov, vieš. Jo, jasný, no. Poskúšam si nejaké... Tak však tak stejnak dojedeme jednu sezónu, si myslím, už jenom. A už další asi už se nebude ani začínat, ne, za to City. No. Nebo City, jako v té 19, víš? Asi ne. To už se nestihne. A vůbec, jestli stihneme tu jednu. A tohle jako asi dohrajeme, kdybychom to měli hrát před tu 20. Takže dohrajeme tu jednu sezónu. Tam jsme kolik? Tam jsme třeba v půlce sezóny, ani ne, viď? Nějaký 13. zápas v lize možno? No. Tak to třeba na dva streamy bys to možná, na tři streamy bys to mohlo dohrát. Určitě. Tak uvidíme. Tak jo, hele, když nezapomenu, tak zase hodím Twitch do popisku. Zapomenu zase. Minule jsem zapomněl, dal jsem ho tam pozdějc. A někdo jsem připojil, ale reálně tam třeba 20 lidí připojených. Takže asi si jsem dal jako hodně pozdějc. No každopádně, teď na to se pokusím nezapomenout a dám ten Twitch do popisku. Jo, takže tak. A on dost možná už tam je, já si nejsem jistý, jestli jsem ho nedal do toho kompletního. Aha, tak to nevím. Ale já se podívám. Já nevím, jestli jsem to totiž dával na osobáku nebo tady, ale do jednoho jsem to dával na... Právě jsem tam dával ten Twitch, aby se objevoval prostě v popisku někde dole, jako je to, ale... No ale taky odbočení na toho manažera, protože mě spoustu lidí psalo na Instagramu, jakože kdy bude a tak, takže asi brzo. A já chci dát i jednu sezónu za Leicester. Z toho manažera, chci tam vyhrát Ligu mistrů. Takže tak, ale jdem zpátky tady k Real Lifeu a dohodnúť, Hudson Odoi. Tak, no? Dohodnúť predbežne sa môžeme, že štvrtok prídem večer domov, ale tu musím písať video. Nemusím vlastne písať video. Čiže teoreticky štvrtok večer je fajn, lebo v piatok nepracujem, ale ideme zase do toho, my sa ideme do Talianska. V sobotu až. V sobotu vyrážame. V sobotu večer, v sobotu 20.30 je odjezd z Brna. To vážne, ja som si ešte nepozeral nič k tomu. Ne, ja som sa koukal, v sobotu 20.30 z Brna. Čiže mi stačí vlastne ísť v sobotu z domu. Jo, pôjde. Tak to je na chill. Takže vždycky štvrtok môžeme hrať. A nebo pátek. Alebo v piatok. Z piatok by to muselo byť úplne, že večer. A neviem, či tam nebude mať program už. Ale štvrtok je fajn. No, pořešíme nejak. Predbežne. Okay, ok. Budeme hrať z Talianska. Na lavičke budeme hrať. Taliansku. Cože? V Taliansku na námestí budeme hrať. Jo. Pripojíme sa na Wi-Fi. Pane Bože, jo, no. Jo, pojď toho, Odoja. Ej, Odoj. 18-letý ofenzivní mladý hráč si prodloužil svou kariéru v Chelsea minimálně do roku 2024. A.k.a. Hudson Odoi prodloužil smlouvu v Chelsea. Odmítl dvě poslední smlouvy, nebo dvě nabídky smlouvy a hrozil, že odejde zdarma po téhle sezóně, jenomže změnila se nějaká situace, odešel Hazard. On se sice zranil, ale přišel Lampard, takže očekávání toho, že on bude hrát, vidíme, co se děje s Abrahamem a Mountem, vlastně ještě je Tomori v obraně, taky hraje, takže on vidí, že mladíci tam dostávají šance. Vlastně kompletně se překopalo to, kvůli čemu on chtěl odejít. On chtěl odejít kvůli tomu, že mladíci v Chelsea nehráli, furt se o tom mluvilo, ale nikdo nikdy nedostal pořádnou šanci. Ale teďka s Lampardem se to změnilo a kvůli tomu si myslím, že byla jenom formalita podepsání právě Odoje. Asi tak, myslím si, že z jeho strany skvělej tak pod Lampardem, absolutní paráda. Je v Chelsea, je to odchované z Chelsea. Ale keby 120... tam neprišiel Lampard, alebo tak, aby sa to nezmenilo, tak si zase vezmi, že v tom Bayerne by určite hrával. Ja som presvedčený, že by odešiel. Ja som mu doporučoval odchod. Když sme sa o tom bavili. No, a proste vieš, a v tom Bayerne by určite hrával.
nešli by ho Perišičovi a proste hral by tam. To by bolo proste ako Sancho v Dortmunde, tak by bol Odoi v Bayerne. Presne tak, presne tak. Proste by bol tretí krídelník, vieš, v Bayerne, v 18 rokoch. To chceš. To chceš, vieš. Tyže tak, no. A už odohral vlastne, dneska neviem, či hral proti Brightonu. Hral. Hral základ? Střídal, ale hral. Ne, střídal. Pedro Willian začal v základu, ja som koukal na ten zápas. Ha, ja som nevidel. A šiel tam, duším, že v 60. Lebo už hral aj v tom ligovom poháre, naskočil do zápasu, myslím. Aha. Ja si myslím, že o tom bude dávať postupne, víš, že nebude hrať hned, že teď sa nezblázni a nebude ho tam dávať každý zápas. No však dlho nehral pre Boha, vieš, sa do toho tiež dostať celú prípravu, nemá za sebou prakticky a tak. No, čiže asi nemôžeme čakať. Inak po tom zápase odbočím, ja som pozeral akože FL Cup United zápas. Chelsea som nepozeral. Ale všetci chválili záložníka Glimura. Ty vole, teraz si nespomeniem, som ho skomolil asi. Igo v Chelsea? No. Ale má nejakú minútku už, alebo tak myslíme v Premier League, že naskočil už. Gilmour sa to písalo. Aha. Teda si pozerám, že nehral. A co jenom si chtiel na ne upozorniť? No, tak som chcel, hej, že jeho tam veľmi akože chválili, že hral dobre. A rovnako Jamesa, a pozerám, že dneska zase nehral. Mm-hmm. Vieš, Rhys James, back. No jasne, tak to viem, toho znám. No, že zase nehral a jeho tiež mega akože chválili. Hej, toho znám z manažera Rhysa Jamesa, ja som ho chtiel kúpať do Leicesteru totiž. Mm-hmm. Ten vypadá hodne zajímavé, no. No, tak toho ešte chválili. Ja som, dnešné výsledky je pre mňa neviem ani očakované, ja som iba pozeral, teraz vlastne Real Atletico som dopozeral, takže vôbec ani neviem dnešné výsledky poriadne. Nic asi prekvapivýho. Dortmund remizoval. Vyhral. No dobrý, tak je v Premier League nic očakávaného takto. No, tak to pozerám, že nie. Ale mimo Premier League som sa aj nedíval na výsledky zatím. Ja mám jedno také zaujímavé. Pamätáš si na Islam Slimani? No, jasne. Dneska v Monaku mal 3 asisty a 1 gól. Ale nie je to zase takový šok, když ako on ve Sportingu dával rané z gólu, ne? Tak je to vysoké hovedo proste. Práve, no. Takže tak, no. A minimálny Jardim bude mít radosť, že ho ešte nevyhodí. No, pozriem, že aj Bagayoko hral golovín. No dobre, poďme preč, lebo na tých výsledkách sa zdržíme. Ok, máme 20. minútu, hrajeme na druhé téma. No, tak ten Odoi už je prakticky hotový, můžeme tady hodit jenom jeho citaci, co řekl po podepsání smlouvy. Je to úžasný pocit, byla to dlouhé čekání, ale teď už je hotovo a já jsem opravdu šťastný. Jsem hráčem Chelsea už od svých 8 let a věřím, že tohle je pro mě ten správný klub. Chci vyhrát co nejvíce zápasů, získat co nejvíce trofejí a stejně tak přispět co nejvíce góly. To je šok, kámo. To je taky jakoby dost revoluční vyhlášení. A pak prostě jenom řekl, že už je rád, že je fit a že se dohodli. Celé to jsem vlastně povedal vo včerajšom videu, se to mohli počuť. Celé tento citát. No tak, to si mohl možná říct, ale to vůbec nevadí, protože víš co? Jsem skákat do řeči. Citáty, nebo ne citáty, ale opakování je teďka moudrosti. Tak. To říkám pořád. Mourinho, vyjadl jsem si zasloužil, ale současný tým je horší než tehdejší. Strávil jsem tam 2 sezóny, během kterých jsem mal pozitivní pocit a myslel jsem si, že jdeme tým správným směrem. Té treky to už dostačující nebylo. Byl jsem propuštěn, asi jsem si to zasloužil, protože mám jako trenér zodpovědnost za tým, ale smutná realita je tá, že nyní sú horší než tehdy. A pro mňa je smutné tomu přihlížet. Lidi si možno myslí, že si túto situáciu užívam, ale to absolútne není pravda. V súčasnej chvíli ale nevidím nic. Dle mého názoru im dá zabrať nejen zabojovať o top 4, ale udržať sa v top 6. Tento tým je daleko horší než ten v loňskej sezóne. Absolútne súhlasím. Určite. Momentálne United nemají nic. A zo spätného hľadiska stále tvrdím, že Mourinho nemal byť prepustený. Ale po bitke je každý generál. Ja i spätne súhlasím s jeho propuštením, ale
zpětně souhlasím s tím, co jsem říkal při Oleho podpisu, nebo co my oba jsme říkali při Oleho podpisu oficiální smlouvy jako trenéra. Když někdo chce, můžete si to pustit zpětně. Natáčeli jsme v podcast v momentě, kdy Ole podepisoval smlouvu. Jakože reakci na to, mě točili právě. Tak, reakci na ten podpis té smlouvy, která vyšla snad den nebo dva po podpisu smlouvy. A nevím, či ne v ten den, kámo, dokonce. Nebo možná ještě v ten den, nejsem si úplně jistý. Ale je to, jako, je to něco, co my jsme předpovídali, neřekli jsme, že se to stane, ale řekli jsme, že je to dost možný, že se něco takového může stát. A já si myslím, že situace, jaká která měla nastat, tak prakticky už jsme jí řekli předtím. Víš, že už jsme jí řekli rok zpátky. Za mě teda aspoň. Mourinho měl být propuštěný, souhlasím s tím. Ole měl být nabraný, ale jako dočasný trenér. A potom prostě po sezóně měl přijít někdo novej. Takový byl můj názor už od začátku. Ale bohužel prostě, nebo respektive ne, bohužel. Sa minimálne s kontraktom malo počkať do konca sezóny. Lebo pod, neverím, to, no, jasne, ale neverím tomu, že oni by mu ten kontrakt dali, ak by nasledovala séria po tých výhrach, séria takých prehier. Lebo no, on by si reálne mluvím. Ten kontrakt nezaslúžil. Ja, jasne, že ne. Ale tak o tom mluvím. Ja, dobrý. Ja to beru tak, že on měl duet tú sezónu a tam skončit. No po tých výsledkoch, ktoré mal určite. Lebo bavíme sa o tom, že ak by začal vyhrávať, tak OK, ten kontrakt by si zaslúžil. No jasne, dobre, pokud by začal vyhrávať. No. Inak ja som v dnešnom, pre vás vo včerajšom videu, ty si to ešte asi nepozeral, urobil som tie správy, tak som, ale už som to robil iným spôsobom, urobil som iba 15 správ z celého týždňa, také najlepších. No a proste vyšla štatistika, že posledných, teraz trepnem, 27 zápasov, alebo 24 zápasov, to je jedno. Ale posledných nejakých 20 niečo zápasov Solskjaera vybojoval rovnaký počet bodov v Premier League ako Mourinhoho posledných. Neviem, či chápe, že posledných 24 zápasov Solskjaera vybojoval rovnaký počet bodov ako Mourinho, keď ho vyhodili. A to sa bavíme o tom, že tá forma bola vtedy katastrofálna. Čiže tá forma vlastne terajšia je taká istá, ako keď Mourinho končil. A když končil, tak to bylo to nejhorší. A to bylo jakože vtedy real shit, keď končil. Hele, já to řeknu takhle. Já poprvý, od té doby, co koukám na United, tak já jsem se přichytil několikrát, že jsem se nedíval na zápas. No, je těž. Já jsem se podíval na sestavu, já jsem se nedíval na zápas. No, ty si nepozeral Rockdale ani. Ten zápas ve FL Cupu. Koukal jsem druhý polčas. Nakonec si pozeral? Jo, nakonec jo, ale já jsem ani nechtěl, to bylo spíš, že kámoš spolubydlící to měl zaplý a já jsem přišel do obýváku a víš co, už ti to tam hraje, tak už se jdeš podívat, ale sám od sebe bych se nepodíval. Já jsem, tak bylo, že já jsem volal chlapcov z Intraku, těž jeden fandí United, tak jsem jich zavolal, chlapci jsou prváci, ne, takže pojďte pozerat, tak jsme pozerali, ale toho kámo to byl děs. To je v píči, to byl za výkon proti Rockdale. Já jsem to viděl, takže jakoby no. Těším se na Arsenal zajtra. Já ani ne. Jako na Arsenal se podívám, ale já se jdu koukat. Já teďka momentálně třeba absolutně nemám. Víš co, já vždycky čekám na sestavu. Já jediný, kdo mi dodává vůli koukat, je Greenwood. Ty, ten kam, to je blázon. Já když vidím Greenwooda v sestavě, tak se vždycky podívám. Tak si řeknu, ty vole, tak za to mi to prostě stojí. No. Ale to je absolutně všechno. Asi tak. Jakože já když vidím toho Pereiru, já nemůžu ani vyslovit jeho jméno, kámo. To je reálně... Poviem, ještě tak skočím. My můžeme reálně za seba vyhlásit, jako za obidvoch. Fandíme United stále, všetko blablabla. No. My jsme reálně dostali možnost ísť zadarmo na zápas. Myslím, že právě tento, Arsenal United, ne? Přesně tak. Na tento zápas jsme dostali možnost ísť pozerať na United. My jsme to odmietli. A to akože bez všetkej srandy. To kľudne vyskrinčotujem konverzáciu. Dostali sme šancu, celý zájazd by bol zaplatený, zadarmo, letecký, s hotelom, všetko. My sme odmietli. Čiže asi taká je naša táto pohľad na aktuálnu situáciu v United, že proste sme odmietli ísť na zápas Arsenal
United. Čiže asi tak, to už je real shit. Můžu potvrdit, no. To už je real shit. Hele, jo, ale já jsem frustrovaný, víš, no, co netím. Já se prostě vůbec netěším. Já to už len tak pozerám, ty vole, jako keď pozerá z povinnosti asi něco. Že prostě ide United, taký stereotyp, ide United, musíš pozerať. Niečo v tom zmysle. Asi tak to mám ja prostě nejako zafixované. Já taky, ale teďka už si říkám, že ty vole, proč budu zbytečně nasranej? Protože já se podívám na sestavu a v momentě, kdy vidím sestavu, tak už vím, jestli budu nasraný. No tak v pondělok víš, že budeš nasraný. Ale v pondělok bude hrát asi v útoku Lingard, kámo. No kámo, ale no. No, víš co, ale jestli tam nedá zase Greenwooda. Víš, hej, ty třeba Pereira, kámo. Řekni mi jeden jediný tým v Premier League. Jeden jediný, kdyby hrál Pereira v základu na pravém křídle. Kámo, řekni mi, jaký tým má horší pravý křídlo, než je Pereira. Nikdo. Kámo, reálně ani jeden tým v Premier League nemá horší pravý křídlo, než je Pereira. Ještě, nikde ještě by... podrbaný Fulham, který hraje Championship, má napravo Gnokerta. Víš toho, kámo, Francuza. Já vím, co hrál v Brightonu. Kámo, ani v jednom týmu v Premier League, ani v jednom, a to bez jakýhokoliv přehánění, by nehrál Pereira v základní sestavě. Ani v těch týmech, co jsou poslední, ty vole, tak by Pereira neměl šanci. No tak poslední aktuálně Watford, ne, myslím. Možná se to už jasný, teraz, tak Watford. Teraz to už možno změnilo. No dobrý, ale tak ty ani nepočítám, protože oni vyletí nahoru, víš co. Ale víš, i ty týmy jako Sheffield třeba. Kámo, ani tam by neměl šanci na křídle, protože nikdo, kdo používá mozek, ho nedá na křídlo. Nikdo. Hele, já věřím tomu, že Pereira by ve spoustě týmu hrál v základu uprostřed zálohy. Tomu jako věřím, on prostě není úplně špatný fotbalista. To, že nemá na United, je jasný. Ale není jako špatný úplně fotbalista. Ale na křídle. Ty vole, na křídle. Týpek, co jako... Nevě běhať? To jsem nechtěl říct, protože on umí běhat, ale neumí driblovat a jako nějaká rychlost. No, to jako, jako... já jsem to přesně tak myslel, jakože. No, tak. To je krídelník typu, nevím. Typu Maty. Prostě Chámez na krídle? No, si urazil Chámeze právě. No, asi právě. Ale taký to štýl prostě, víš. No jasně, ale akorát s tím rozdílem, že Chámez umí dát finální přihrávku, umí vystřelit a zdávat góly hlavně. A je produktivní. Chámez je mega produktivní. Tak. Kdyby byl tak produktivní, jako je Chámez, tak prostě ho tam oserem. Nech tam je klidně. No, já bych ho tam stejně... No dobrý, já bych ho tam rozdejchal, ale stejně bych třeba Chámeze jako ani nahoru nechtěl nejít ten typ hráče. Ale oproti Pereirovi je to bůh. No to určitě. Jo, takže jako já třeba absolutně nemám vůbec žádnou ambici jít momentálně. Však to víš podle toho zájezdu. Že on mi to napsal a ty jsi mi napsal jsi mi na to něco, že bychom mohli nebo něco takového, ne? Či? Že či jdeme. No, či jdeme. A já jsem mu rovnou odepsal, že ne. Já říkám, jako, co tam budu dělat? Já pojedu do Anglie, abych se nasral. No to tak si tak, to uzavřel, no, že pojďme do Anglicka se najebať a potom, dobré, že kašleme na to, že nejdeme. Přesně, však jakoby, víš co, já na mě teď nedám dopustit, nikdy nevyměním klub, který mu faním, vždycky mě to bude srát a to už je už to sere, tak to už znamená prostě, že k tomu klubu něco cítíš, ale momentálně ta situace tak v prdeli, že já jsem na to úplně rezignoval. A já odmítám se neustálýma debilníma rozhodnutíma, pořád dokola, dalo by se říct trápit prostě. No právě. Takže já už jsem třeba na tohle úplně totálně rezignoval. A je to prostě hrozně dlouho, ty chyby se opakujou a nevidím vůbec žádný náznak zlepšení. Víš, když tu byl Mourinho, tak jsem taky nadával, ale říkal jsem si, tyhle tohle je třeba dobrý, ale momentálně nic. Reálně vůbec nic. Já jsem povedal, že teraz jsme reálně pozitivní. Asi v tom největším dni, jako jsme, na tom největším dni, jako jsme byli. Souhlas. Ale vážně, jakože bez randy. No jako 100% je to horší než za Moeze. Tam třeba byly prostě centry, tam lítali, ale reálně se furt hrál o Ligu mistrů. No jako teďka... vím, jakože to je prosím, to není na top 6. No to ani náhodou. Tohle momentálně jako vůbec. A víš, že kdo tam bude dávat goly? Rashford? A ten jako kdy on naposledy dal více jak 5 gólů? Ne. Samozřejmě přeháním teďka, ale víš, že...
Tam reálně nemá kdo tam dávat goly, to je první věc. A už jenom ten Pereira na křídlo, teď opět rozbíjí oči, že jo? No. Potom se jako někdo se zraní a první náhradník je Young, ty vole. Asi tak. Nejako, to je vážně, já jsem to povedal prostě. Já jsem si stále myslel, že prostě Moyes bol dno, Van Gaal posledná sezóna, že to bolo dno. Ale toto je práve to dno, podľa mňa. Lebo ty, keď sa pozrieš na ten tým. Nie, ty vole, vieš Tomáš, niektorý bol so mnou u teba v Prahe. Čo ste hrali FIFA. No. No jasne. Písal mi, že jak dneska United vyhrajú, neviem s kým to hrali. S West Hamom alebo s Leicesterom, čo bol zápas. No. A ja som tak prišiel, skopíroval som mu, akurát mi vyskočil na Facebooku, že nominácia na zápas. Hodil som mu tam a on hovorí, ty pičo, však ja tam nikoho nepoznám. Lebo tam bol proste, vieš, on tých mladíkov, on proste nesleduje United pravidelne. A proste, no, vieš, tam boli tí Gomez, Chong, Greenwood, ten Williams, Brandon a neviem, takí tí hráči, vieš. On hovorí, ty pičo, ja nikoho nepoznám. A ten Gomez je třeba skvelej, toho bych chtiel vidieť, aby hral častejc. No hej, ale ako vieš, pre neho to bolo také, že ty kokso, čo to je? Lebo niekedy, keď si pozrel na tom súpisku, tak si tam mal aspoň, že Alexis, OK, hral chuja, ale aspoň také tie mená si tam mal, vieš, že ja neviem, proste mal si tam, mal si Pogbu, Herreru, tak Herrera bol tak vnímaný, že OK, Herrera, vieš, aspoň niekto, vieš, taký, že hral. Tak už, Herrera bol super. No, že taký už ostriľaný, alebo tak. Že keď si pozrel na tie mená, tak ten tým nebol nikdy. To, že sa hral zlý futbal alebo niečo, OK, ale ten tým tak po menách nebol nikdy nejaký až taký biedný. Ale teraz, keď si pozrieš na základnú zostavu. OK, obrana je celkom fajn. Brankár OK a potom zrazu vidíš Matič, McTominay, Fred alebo ty koksoviak. Potom vidíš Pereira, Lingard, Mata. Vieš, to je, čo to je za tým, ty kokso? No. Kámo, Pereira, Lingard, Mata. Toto je akože naša ofenzíva, hej. To je prdeli. Ta vidí, hej, reálne je nejlepší James, týpe, ktorý prišiel z druhej ligy a umí jenom běhat. Ste, to je poloslepý medzi, jak, to nie že je jednooký medzi slepými, ale to je proste, ja neviem, to nie že jednooký, ale to je slabo vidieť, alebo ja neviem proste, jak vám povedať ani. Proste. Nie, to je podľa mňa slabozraký kiklop medzi slepými. Vieš, má iba jedno oko. Aj to je slabé, alebo ja nejak to vám povedať. No jasné, no. To je des, proste. Slabozraký kiklop. Medzi slepými. Ľuďmi. No aj čo aj dve oči. To je des. Ježišmarja, no. Trošku sme sa rozvášnili. Kiklopy. Ale jdeme dál, inak by sme o tomhle mohli mluviť hodiny a hodiny. Mohli by sme udělat jeden třeba 9 hodinový. Protože to aspoň, ty statistiky neprečítame aspoň. Tak pojď. Forma United, 8 zápasov, 4 výhry, 2 remízy, 2 prohry. Ale je to vo všetkých súťažiach, čiže je tam jedna výhra práve s tým Rockdale po penaltách a jedna výhra s Astanou 1-0. Čiže v Premier League je to zatiaľ 2-2-2. No a nič tu také ďalšie. Nemáme ďalší zápas, je proste proti Arsenalu. O 9. bude to mega zaujímavé, podľa mňa Arsenal proti Watfordu, posledný zápas real shit. Potom vyhrali, ešte tam nejaký malý meč. No a teraz takto som mega zvedavý. Tragický útok proti tragickej obrane. Cože by mňa vyhrať spíš tragická obrana. A zase naopak celkom solidný útok proti celkom dobrej obrane. Celkom solidný. No tak dobre, tak našlapaný. Není tam Lacazette, vieš. To je jedno, ale Pepe je búh. Pepe a oba. Proti Maguireovi. No, bude to zaujímavé. To je zaujímavý. Hej kámo, ja som mega zdravej. Pokud sa neuzdraví šo, no, tak souboje Young versus Pepe. Ty má by tam hrať Rocho, podľa mňa. No, mne toho ale nebude, bude hrať to pro Young. Toho hľadého beka by má hrať Rocho a ja som vedavý na ten súboj. Akože, bude pre mňa rozhodovať záloha a tu má lepšiu Arsenal. Chápeš, lebo oni tam majú, OK. Gendouzi tam aspoň bojovník, on tam povyhráva, pobeha. Šaka, OK, defenzívny celkom fajn. A proste ten Ceballos tam. No tam proste ide o Ceballosa, ale pokud bude hrať zase Pogba. No tak je to také, že uvidíme, jak to bude možno lepší deň. A ten Ceballos je fakt skvělý a mne třeba Pogba sa letos vôbec nelíbí. Hraje no Pogba hraje real shit zase. Však proti Rockdale bol, ako čakal by si proti Rockdale. To proste musí byť top výkon proste proti Rockdale.
Ale aj Pogba no. Prostě tak... nič mě proti tomu Rockdale neprohrál. Mně to přijde, jak jeho, kdyby to vůbec nebavilo. Ne, vůbec. Víš, jak, ale on, protože chtěl odejít. Na jedné straně je to také, že OK, chápeš, on chcel odejít blbosti, ale na druhé straně, ty vole, akože on keď proti Rockdale nepodá top výkon, tak ako to je dosť smutné. No jasne, no. Že už ani v takom zápase proste nedokáže dominovať. On by tam mal byť suverénne najlepší, akože, ale suverénne najlepší na ihrisku. Totálne proste. A on už ani v takom zápase nedokáže hrať. No, no. Bohužiaľ. No. No, co k tomu říct? Ako mal by problém s takými výkonami, lebo Pogba má veľké meno, to sa zhodneme, ale reálne s takými výkonami by mal problém hrať. V iných kluboch. S takovýma výkonama by nikde nehrál, že jo? No. Nikdo z United momentálně, kromě Jamese. Ne, pro mě podle fan Bissaka je pro mě jediný, který by dokázal. Dobře, hrát. dobře, fan Bissaka, tak to ani nepočítám, ten je prostě top po každý. To jako to už ani nejmenu, on prostě to je jediný týpek, který hraje skvěle vždycky. Ale kdo jiný? Maguire jak kdy? Prostě. No jasně, že není tragédie. Je dobrý. Posily můžeme pochválit zatím, všetky tři. To souhlasím. Tam akože... I když Maguire by mohl být lepší. Mm-hmm. Ale akože můžeme podat, že není to prepadak, akože chytili se. Všetky traja prvé dobré výkony. Fan by se kajal úplně jinde. A James z druhé ligy je náš nejnebezpečnější ofenzivní hráč. Souhlas. Je to smutné, ale je to tak. No, bohužel. A jdem na 4 už. Zase, my jsme kámo na 40 minutách, teďka stačí ti to? No, chceli jsme mať hodinu a 5. Keďže máme, už máme 12:15, vlastně už je neděla. Tak pojď, 4, nemám já. Ty jdeš. Otec, Fatih by chtěl nastupovat za Portugalsko. K tomu doplním, že zájem o jeho reprezentování měli Španělové a zároveň může nastupovat za Guineu Bissau. A nevím proč to Portugalsko, ale jdem to vysvětlit. Tam je to napísané. Yes. Otec talentovaného hráče Barcelony říká: mým snem je vidět mého syna reprezentovat Portugalsko a myslím si, že je to i jeho sen, ale nyní je to složitější. Pokaždý, když jsme doma, tak nosí reprezentační dres Portugalska, ale všechno má ve svých rukou Ansu. Je na něm, jak se rozhodne. Cítí se jako Portugalec a já také. Tak pokud se cítí jako Portugalec, tak prakticky asi není co řešit. A on má nějaký portugalský jako předky nebo něco takového? Asi je, lebo narodil se v té Guinei Bissau. V Španělsku žije, čiže dostal občanstvo už. Ale nemáme to tu vysvetlené, že prečo Portugalsko, až to idem pozrieť. Práve, toto je ako jediný, co nechápu. No. Podľa mňa budú rodičia Portugalci. Je to možné. To vie, či tá Guinea, alebo tá Guinea, či nie je nejaká bývalá kolónia. Bývalá kolónia. No, to mne napadlo. No. A tým pádom možno vyrástal v Portugalsku. Idem pozrieť, že keď otvorím akože transfermarkt, napíšem Ansu Fati, tak... aké národnosti mu tam budú písať, alebo tam zvyknem písať, že možno aj rodičia, národnosť, alebo také niečo. No napríklad Portugalsko mi tam vôbec nepíše pri ňom. Ne? Má vlajky tej Guinei a Španielska pri ňom. Tak ono asi to musí byť nejak oficiální, takže víš, že čekají, jestli nedostanú nejakú nabídku portugalského občanství, nebo je tak výhľadíš. No tak nemôže dostať Portugalsku, že ty tam musíš reálne žiť, alebo mať nejaké občianstvo. Tu nepíše, že by mal něco s Portugalskou. Já vím, ale to tam nemusí být napsaný, ale ono, tak on by taky nedal rozhovor, že chce hrát za Portugalsko, kdyby s ním neměl nic společného. No právě, to musí být něco. A hlavně říká, cítí se jako Portugalec a já také, ten otec. To znamená, že ten otec má asi něco společného s tím Portugalskem, víš. Mm-hmm. Pozerám, či to nebude něco personál, je tu personál live, jeho na Wikipedii iba. Jeho otec je bývalý futbalista, ktorý vlastne hral, alebo no, pochádzal z Guinei Bissau a emigrovali do Portugalska. A hral tam proste nejaké nižšie súťaže, ten jeho otec. A on tam vyrústal asi, ne?
No je to tu celé ako vysvetlené, nebudem to čítať všetko po anglicky, ale proste boli v tom Portugalsku. Neviem ako dlho síce. Ale proste boli v tom Portugalsku, čiže tam asi... jak sa povie? Vyrastal. No záleží, no jasný, a záleží jak dlho tam bol. Byl, no. Tak, jestli to stačí na to občanství. Ale zjistíme. Ale pozerám, ale že Guinea-Bissau, jazyk, ktorým sa rozpráva portugalčina. Čiže je to jasné. To bude asi kolonie. No, no je to tak. A jenom tady ještě info o zvedení Barcelony. Tak vedení udělá všechno proto, aby Ansu nemusel odcestovat na mistrovství světa hráčů do 17 let. Turnaj se koná v Brazílii od 26. října, což je vlastně 4 dny zpátky nebo 3 dny zpátky, do 17. listopadu. A my asi se můžeme teďka podívat, jestli tam jel, ne? Nevím, ale nevidím při něm žádnou reprezentaci, že by někdy vůbec reprezentoval nějak mládežnický tým. No jasný, tak pravděpodobně asi tam nejel teda, no, a zůstal normálně z rep, no, zůstal s Barcelonou jako s klubem. No asi určitě ano. Ale jakože nikdy nemá žádnou jinou reprezentaci, jakože žádnou reprezentaci už nereprezentoval. Uvidíme. Uvidíme, ale každopádně asi už skočí rovno do háčka bez nějaké 21 asi. No jasně, určitě, tak to je. Ono i ta reprezentace bude sama chtít, aby se tam odbyl minimálně jeden start. No nějaký oficiální jeden zápas. Tak oficiální zápas, aby lebo to bylo. Lebo kdyby to byl priatelský, tak to ještě myslím může změnit. Může, tak ako to zmenil, nevím, Kondogbia by to myslím menil, alebo kto? Ten reprezentuje nevím tiež. Nevím kdo, ale vím, že někdo to změnil. Čiže to se dá změnit, ale jako náhle nastupí do nějakého kvalifikačného zápasu, tak už to bude průsar. A pro mě budu se snažit, že by tam naskočil aspoň z lavičky na 3 minutky. No jasně, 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 dítě. To stejně to udělali s tím, jak se jmenoval ten z té Barcelony. Taky vyletěl úplně, no to je jedno, teďka si nespomenu to jméno. Ale vím, že nastoupil za Španělsko jenom na chvilku. Víš, taky byl z Barsy, ty fanoušci Barcelony si určitě vzpomenu, já si teďka nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval. Za Barsu velký talent. Jo. A nastoupil, teďka někde hostuje, vím, že to byl levák a útočník nebo křídlo. Ale teďka si za boha nespomínám. Hostuje? Ale z Barcelony hostuje? No, buď hostuje, nebo už odešel úplně. Je to třeba 2-3 roky zpátky, si myslím. Počkej, já se podívám schování na transfer. 2-3 roky. Já se podívám rovnou na přestupy. On tam někde bude, počkej, já ho najdu. Absolutně jsme na nějakého mladého Španěla, že by... Počkej. Že by naskočil za Španělsko. No to jsem zvědavý, s jakým jménem budeš, ty kokso. Počkej, já to tyba, tady vůbec není, kurva. Kámo, pro mě to bude víc jako 3 roky. Je to možný, ale... Mně, že pověš nějakého toho. Jo, Munir. Aha, Munir. Teď to tady vidím. Je to je sezona 2017-2018, takže přesně 3 roky. Nešel do Sevilla? Nevím, ale já ho vidím tady... 2017-2018 na hostování a teďka je v Sevilla, no. Mm-hmm. Už normálně... No má na přestup. Hej, no čo práve, však tam šiel niekedy v zime, kedy a vlastne potom miesto neho prišiel Boateng. Jo, v lednu, no teďka v lednu. No. No, takže jeho jsem myslel a on taky odehrál za Španělsko jenom jeden zápas. Mhm. A fakt, že na pár minut a protože ho chtělo, kdo? Maroko ho chtělo, aby za něj. No, a teraz on to Borec lituje. No jasně, že teďka lituje, že jo. Mohl hrát za Maroko a teďka už to má zabitý, no. Úplně. Takže tak. No a to jsem jenom chtěl, že takhle z Barsi už jako někdo byl podobný, no. Že podobná storka, ale... Ale asi můžeme na další témat, jste na to. Mhm. Jdeš? Messi vyhrál anketu FIFA nejlepšího futbalistu na světě. Vyhrál s počtom bodov 46, druhý byl Van Dijk 38.
Tretí bol Ronaldo, ktorý má 36. No a ďalej tam bol Salah, Mane, Mbappé, De Jong, Hazard, De Ligt a Kane. Asi tak. Osobne, ak by to vydal Van Dijk, nepohneval by som sa, ale Messi mal skvelé čísla, zhodneme sa. Stopro. Hele, jestli vyhraje Messi nebo Van Dijk, to si myslím, že kdokoliv z nich. Ronaldo těch 36 bodů je hrozně moc. Osobně ale... bych dal ještě Pedro Ronaldo, možná i Maného, kámo. Jo, já taky, určitě. Já Ronaldo bych třeba nedal na to třetí místo. Mm. A tak on už byl v tom shortlistě, hej, top 3, čiže tam už bylo jasné, že bude v top 3. Yes. Ale ani tam pro mě, keby tam nebyl v té top 3, tak by se absolutně nic nestalo. Ďalej tu máme, jakože ještě kdo vyhrál. Akože trenéra, to bol Klopp. Ďalej sa tam vyhlasoval najlepší brankár. To vyhral Alisson Becker, asi zaslúženie, ty kokso. Vyhral všetko. A bola tam aj zostava roka, tu sme sa budeme vlastne baviť v stredajšom videu. Že aká by mohla byť, trochu to zdisujem. A trošku. Trošku viacej. Jo, mne mrzí, že nemôžu tady, ale... budu respektovat. No. Potom tam takú zaujímavosť, že Ronaldo nikdy nehlasoval za Messiho a nezaradil ho medzi svet 3 najlepších hráče. Pretože tam každý je kapitán mužstva, alebo ako to je, že hlasuje za toho hráča najlepšieho, plus nejaký novinári a tak. Ale to ani Messi neudial nikdy. Tu máme. Je ocenenie pro najlepšieho futbalistu udelované na základe hlasovaní všech trenérov národných reprezentácií, kapitánu, fanoušku a novináru od roku 1991. Každý hlasuje pro 3 mena, ktorým prideluje 1, 3 nebo 5 bodů. Fanoušku to, neviem, aký fanoušku zase. Kde to vidíš? Tam to píše, že kapitánu a fanoušku. To je blbosť. Jo, ty fanoušci budú asi překlep. No, lebo však mal 46 bodů. 26, jo, 40, to je blbosť. Že by vybrali z každý země jednou fanouška. No, jedině. Nejakýho ultras největšího. No. No máme tu, že kto pre koho hlasoval, tak Messi mal Maného, druhý bol Ronaldo a tretí bol De Jong. No nedal Van Dijk, ty kokso, som prekvapený. No, pretože sa bál, že vyhraje, že? No, je to pravda asi. To je ako... Ronaldo teda De Ligt, De Jong a Mbappé. Tak De Ligt, ty vole, to se dobře namotal do toho, no. Do toho Juve. A Van Dijk měl Messi, Salah, Mané. Což je podle mě nejvíc odpovídající, jenom bych prohodil Maného se Salahem. Asi tak. Ale keď si vezmeš, keby Van Dijk nedal Messiho na prvé miesto, 5 bodov dole. No. Si, a 5 bodov dole pre Messiho, 40, no nestačilo by mu to stále. Nestačilo by mu to stále, ale... Zas na druhej strane, keby Messi, no síce to už tak nemôžem špekulovať, ale vlastne, keby Van Dijk nebol taký, aký, že si to zaslúži vážne Messi a taktizoval by, tak dokázal by to akože dosť tesné urobiť. Vieš, akože Van Dijk mal 5 bodov. No, to určite, no. Akože dosť. Tu si? Jo. No. Koukám na to akorát práve, no. Že neprehral si to, ale bolo by to tesnejšie. Schválne som myslel, že či náhodou tých 5 bodov aj nerozhodlo, vieš, tých Van Dijkových. Ne, tak tam on vyhral Voranec, ale prečti si to stavec pod tým, ja na to kúkam. 46, 38. No tak to je Ranec. No ale hej, keby Van Dijk nedal tých 5 bodov, tak už je iba 41 a 38. Okej, no, kdyby. Ale podívej si spíš na ten stavec pod tým, teďka som to četl, to môžeš prečíst. V posledných hodinách sa objavili správy, že hlasovanie bolo sfalšované. Napríklad kapitán národného týmu Nicaraguy na svojom Twitteru popšel, že by vôbec poslal nejaký hlas. Presto FIFA jeho mena uvedla první místo a 5 bodov pro Messiho. FIFA nepočítala egyptské hlasy v hlasovaní, pretože byli napsaní veľkým písmem. No. Spíš ten odstaviť nad tým. Ten, co si četl, ale akoby... Teďka tam je otázka, chtěl na sebe ten týpek upozornit? Je to možné, je z Nicaraguy, kdo by ho poznal. Tak, první věc, a nebo to opravdu byla pravda, a tohle není poprvé, co se stalo, že FIFA, nebo že se řeší, že FIFA
A poďme si úprimne, egyptské hlasovanie, 100% dali všetci prvého Salaha a druhého dali Van Dijka, lebo hraje so Salahom. Jo, taký, no. Ne? A už by, no, no určite. A Salah samotný, asi je kapitán Egyptu, myslím si. Jo, jo, jo. A ten dal 100% prvého Van Dijka. No jasný, no. Vieš si, že... Takže nakoniec by ešte vyhral. No. Ešte keby ho on nedal, no, tak by bol prvý. No, to je jedno. Ale už som to postrelil, sa to rieši. Ten Twitter som mu zastihol, toho borca no, z Nikaraguj, ale toho, to egyptské je pre mňa novinka. A ja som videl oboje. Aj. Kto vie, no? Videl som oboje a jako přijde mi to jako bullshit, to egyptský, úplne, úplný nesmysl. Že prostě kvůli tomu, že to nebylo napsané velkými písmeny, OK. A prý tam ještě chyběl nějaký razítko nějakého generálního sekretáře, co jsem viděl. Mhm. Ale pozeraj si na ty hlasovania. Pozeraj si ty hlasovania. To je také celkom zaujímavé, za koho hlasovali. Kde myslíš? Napravo za té fotke. Že ako hlasovali Messi a Ronaldo v anketách, keď mohli hlasovať. Počkej, ja tam videu, už som totiž moc dole. No, vidím, no. Tak minulého roku, napríklad 2018, v ankete The Best hlasoval Ronaldo za Varana, Modriča a Griezmana. Messi mal Modriča, Mbappého a Ronaldo. 2017, Modrič, Ramos, Marcelo, Suárez, Iniesta, Neymar, Messi. Ďalší rok, 2016, Suárez, Neymar, Iniesta, tak hlasoval Messi. A Ronaldo hlasoval za Bale, Modriča, Ramosa. Ty vole, tak si to nahadzujú tým svojim kolegom, ne? No jasný, to proste, to nemôže byť ani, víš, akože objektívne, to proste reálne dávaš kámošom. No, to je... 2013 dal Ronaldo Falcaovi. To bolo také, že asi jediný, tak ktorý vyčnieva. No, ale ten Falcao, ale tam fakt akože, oni, první vec je, že oni měli stejného agenta, nebo mají, a byli jako hodně dobrý kámoši. Takže zase ale inak stále vidíš, ako dáva Messi proste Iniestovi k Xavimu. A vlastne teraz prvý rok, kedy Messi nedal spoluhráča. Že dal Maného, Ronalda a De Jonga. A vlastne minulý rok tam je Modrič, Mbappé, Ronaldo. No jasný, s tím, že De Jong, ale byl jeho, no je už jeho už spoluhráč. Je jeho vlastne spoluhráč. Ale inak stále si to dávali proste medzi sebou, proste Marcelovi to dať, Bejlovi, Modričovi. No jasný. Tak Suárez, Neymar, Iniesta proste celý život dostávali od Messiho. No. No nie, ale to nie je také... neverím tomu, že si reálne myslí Messi, že napríklad v roku 2018... No dobre, možno si to zaslúžil ten Mbappé už. Ale proste vie, že to dávajú tak akože reálne, ako si to kto zaslúži. No to nemám. Prečo Ronaldo? Vieš, Ronaldo nikdy nedal Messimu. Pritom stále musel byť Messi minimálne v každom roku minimálne druhý, ale minimálne druhý. No jasný, ale nedaj si sobě ty hlasy, no. Tak víš co, Messi už to teďka dává. Jak to vidím? Víš, nebo dal mu to jednou, vlastně dvakrát, ale s tím, že to dal teďka. Ale počkej, ale tohle byl jakoby zlatý míč. No, někdy ty ankety byly spojené. No, mezi rokmi protože... 2010 a 2015. Já vím, že se rozpojili, ale ta hlavní anketa teprve přijde, ne? Zlatá lopta, někdy v decembri, no. V januári. No, to myslím, to The Best pro mě není vůbec důležitý, jako. Víš, já jsem spíš zvědavej, bylo by možná lepší, kdyby tady byla zlatý míč, jakože jak hodnotili, víš? Tam... Tak je tam od roku 2015. Vidím právě, ale je to jenom týka 15. Lebo tedy to bylo vlastně spojené. A vidíš, že tam byl prostě James. Ramos tam byl vtedy prvý, 2014 dal Ramosovi najviac bodov. Samý lepší. Jdem dál, my jsme už zase na hodině a jsme v půlce, ty vole. Pojď Pikého, to je vtipné. Jo. Piké kritizuje šéfou Barcelony. Predsezónne turné nám vôbec nepomohlo k dobrému štartu súťaží. Veľa sme cestovali a málo trénovali. Mnohí z nás zaznamenali, že zatiaľ nie sme v takej forme, normálne, ako by sme mali byť.
A presne o to ide. Nejde oba. Či to je normálne, či to je normálne. Lionela Messiho. Nech nečíst, neskáky mi do řeči. Musíme však pokračovať, pretože našou úlohou je víťaziť. Je to ale nepríjemné. Priezňavci pískajú na Luisa Suareza a majú na to právo. Aj my máme svoje osobné problémy, ktoré nás ovplyvňujú. Hoci o nich ľudia nič nevedia. Snaha a túžba nám však nikdy nechybali. Forma Barcelony 7 zápasov, 3 výhry, 2 remízy, 2 prohry. A momentálne sa im vôbec nedaří. Paradoxne Real je ako letos zase tragický. Ja som to presne rozprával na tom ešte vo včerajšom videu. Aha, urobil som tak, proste takú, bolo... takú vec, že kríza Barcelony a Tottenhamu a som rozprával, že obidva týmy sú akože v sračkách. Aha. Ale že sa o tom vôbec nerozpráva. Proste to je pravda, no vlastne. Proste Tottenham, ja som si našiel štatistiku, bez dnešného zápasu, ktorý nakoniec vyhrali, oni získali za 18 zápasov, čo je kvázi v úvodzovkách polka sezóny. Proste koľko? Tam ma, počkaj, to mám asi otvorené rýchlo. Ne, nemám to otvorené, škoda, ale proste... Normálne to rýchlo otvorím. Svoje video. Tu si? No. Tu mám napísané, že prehľadanie krízy. Z posledných 18 zápasov vyhrali 5, remizovali v 4 a prehrali až 9. Čiže za posledných 18 zápasov bez včerajšieho získali 19 bodov. Za kvázi pol sezóny. Čiže keby takéto výkony akože zduplovali. Vyhrali o sestup. Vyhrali sú reálne zostup, lebo by nemali ani 40. No jasne, no. To je funny. Vážne, a to sa bavíme od 18 zápasov Premier League, od februára. Čiže oni keď zopakujú takú istú pol sezónu, reálne to ten je na zostup. A to je akože dosť no. Plus, a to, o tom sa vôbec nerozpráva, lebo no, vôbec, nejak to ušefovali v tej lige, že skončili tretí a že boli v tej lige majstrov. Mm-hmm. Ale oni vypadli s Colchesterom, štvrtoligistom. No jasný, a to je, oni sú teďka moment, ale zase sa to, nedá sa to srovnávať podľa mňa s United nebo s niekým takovým. Tam proste vidíš koncepcie. No alebo Spurs nemajú, no vidíš koncepcie, ale Spurs proste povedzme, nemajú také meno. O tom sa nikdy nebude tak kecať ako United. Tak, United proste no, jasný, môžu byť no. V kríze 20 rokov a bude sa tom stále kecať. Keď budú v kríze 20 rokov, stále sa bude hovoriť, že United v kríze. Ale Spurs proste sú tiež v riadnych sračkách. Nie tak dlho ako United. Ale vôbec sa nehovorí o nejaké kríze, alebo o Pochettinovi, alebo o ničom sa nerozpráva proste. No. A Barca hraje ešte ale... väčšie hovno ako Real a... Tam si myslím, že o té Barce je to jenom otázka času a já si myslím, že o nich se reálně jako mluví, ale myslím si, že o Realu se mluvilo mnohem, mnohem víc. Oveľa viacej. Přitom Real je prvý. No jest, a tak teďka jsou první, že jo? Nebo nejsou ani první, ne? Tak minimálně před týmto kolom, které se ale tento víkend boli. Boli seriózně prvý v lige. Teraz remizovali 1-1 s tým či 0-0 s Atletikom, tak neviem, aké sú tam tie pohyby. A reálne boli pred týmto kolom prví. A kritizovali sa, hej, že majú slabé výsledky. No, a i tá hra, ako je, to je... Ako hra je, ale to... výsledky sú prví, vieš, ako... O tom, že hra je bez pohybu a bez všetkého, to je už jedna druhá ďalšia vec. No, bude to zajímavý, jakoby ta španělská liga, už jsme to říkali minulý rok, že ta, nebo v posledních dvou letech, že ta španělská liga šla dost dolů. No a jde dole. A jde dolů, pořád. Ale tak, což, ale... tam jistě byla i anglická liga, hej, zase pojďme si úplně. Já vím, a já si myslím, že španělský lize to bude trvat mnohem kratší dobu se dostat zpátky na vrchol. Než tý anglický. Máš to iba dvě velké kluby, respektive tři. No jasný, a ja si myslím, že reálne, víš co, oni v lete budú další veľký nákupy. Presne tak. A ty už klidne to môžou ukončiť a zase sa vrátí na ten vrchol práve Barca s Reálem. A myslím si, že ani bych sa nedivil, kdyby během týhle sezóny oba vyměnili trenéra. Spíš by mě to překvapilo, kdyby se to nestalo. Asi tak.
A hlavne Zidane, keď budeme výsledky, tak jeho možno nevyhodia, keď budú tak prví, ako je teraz. Ale no. Myslím si, že Valverde reálne dá odstrel. No, ten je, no. Ten je 100% na odstrel, jako. A můžeš sedmičku, protože je tam tvoje Slovensko. Trest pre Slovensko vyjde, Wales poriadne draho. Ešte raz, fanúška neprídu, nechápem tomu. Tu nám dala Gabika vlastne ešte neaktuálnu správu. Lebo Slováci vlastne dostali trest na 20 000 eur a tým až na, a tak, že vlastne zápas s Walesom, kľúčový zápas kvalifikácie, by bol bez fanúšikov. Slováci sa ale odvolali, dostali nakoniec pokutu 15 000, ale ten trest, že bez fanúšikov, sa zrušil. Čiže zápas Slovensko-Wales bude reálne normálne s fanúšikmi. Čiže to je len nejaká staršia, neaktualizovaná informácia, ktorá sa zmenila. Čiže tak, čiže proste bude sa rád normálne. OK, OK, tak môžem na další téma rovno. Jo. UEFA oznámila název třetí klubové soutěže. Odstartuje za 2 roky a ponese název Evropská konferenční liga a změn se od sezóny 2020 a 2021 dočká také Liga národů. To není tak nedůležit, Evropská, no, pojď dalej. Okay. Evropská fotbalová unie počítá s tím, že soutěže se zúčastní 32 týmů, které budou rozděleny do 8 skupin po 4. Vítězové postoupí přímo do 8. finále, celkem na druhém a třetím místě se hrají, celky na druhém a třetím místě se hrají předkolo play-off. Vítěz v finále se zajistí přímý postup do následující sezóny Evropské ligy. Hracím dnem bude stejně jako u Evropské ligy čtvrtek. Celkem půjde o 141 pohárových zápasů. Nová soutěž umožní, že jistotu účasti v pohárech budou mít kluby z 34 zemí na místo dosavadních 26. UEFA také schválila změnu formátu Ligy národů, která začala před rokem. Ligy A, B, C se rozšíří na 16 týmů a poslední výkonnostní ligu D bude hrát 7 mužstev. V premiérovém ročníku hrálo... No, dobrý, to asi stačí tohle info. Mm, tu Ligu národů nejak nemusíme riešiť, je to neaktuálne. Ale ako tretia súťaž to bude ako... Keď si vezmeš, aké týmy hrajú teraz tú Európsku ligu, tak to sú také týmy, akože OK, už tá finálna fáza je celkom akože Benfica, nie? A takéto týmy. Sevilla, no. Také celkom akože... Taký ten druhý sled. A kto reálne bude tú konferenčnú ligu? Ako mňa strašne zaujíma na prvý víťaz tej konferenčnej ligy, aký bude tým. To nikoho nebude zajímat, to bude stejný jako pohár Intentoto nebo Intertoto, něco takového. No, ale jakože, chápeš, jako strašně mě zaujímat, že prvý tým, který to vyhrá. Já si myslím, že to bude úplně jako, nevím, já moc nejsem tohle fanoušek, podle mě jsou to zbytečný zápasy navíc pro týmy, který by se měli, který nemají kapacitu se soustředit i na Evropu. No, právě, tak, lebo no. Jako... No predstav si nejaký anglický tým, takú suké živo, keď nebude hrať. Tu dorastiem, co tam budú dávať. No jasne. To absolútne. Ale zase proste pre tie menšie kluby to zase môže byť možno motivácia niečo zarobiť. Ja si myslím, že to bude motivácia zvlášť, že tohle sa dělá kvôli menším státom. Že Anglii, Španielsku, nebo top 5, to proste nikoho zajímať nebude. Top no lebo tam budeš začať hrať ligu, hej? No jasne, ale jasne, napríklad, práve. Verím tomu, že tie peniaze by akože nebudú to úplne veľké peniaze, ale pre tie menšie kluby by mohli byť tie peniaze mega zaujímavé. No to je ono. Otázka teďka jak moc, protože třeba pokud se bavíme o Česku nebo Slovensku, tak Evropská liga už zas tak moc zajímavá finančně není, že jo? A tohle bude ještě míň. Mm. Otázka, jak moc finančně zajímavý to bude, ale uvidíme, no, uvidíme. Vidíme, no, ako hlavne, že zaujímavé, kto vlastne bude prvým víťazom toho, lebo tu sa reálne bavíme o tom, že to budú týmy, ktoré by tam mohli, ktoré budú hrať, by tam mohli bojovať o tú konferenčnú ligu, ktoré sú teraz tak akože niekde v skupine Európskej ligy, vieš, nejaké tie Karabagy, či z Azerbajdžanu a z týchto, no, jasne. Takéto, čo si ma napadá, proste nejaké, neviem, Bate Borisov, alebo taký tým si predstavím, čo to vyhrá asi prvýkrát. Je to klidně možný. No, alebo Slavia to vyhrá, alebo já nevím. No, já si myslím, že pro Slavia bude hrát ty vyšší soutěže. Ale uvidíme. Každopádně, 10. téma. Prezident bavorského klubu
Uli Hennes pohrozil, že ak by Neuer, nebo prostě jak v momentě, kdy Neuer nebude jednička reprezentace, tak na reprezentační sraz Bayernu neuvolní žádný Němce. Konkrétně říká, na pozici jednotky nemá nárok. To je na Štegena, to říká, jenom pro doplnění. Na pozici jednotky nemá nárok. A povím prečo. Neuer se po komplikovanom zranění nohy dostal do staré formy a v této chvíli si nemyslím, že by se mala na tuto tému vést nějaká diskuze. Od lidí z DFB, což je německý fotbalový svaz, se nám dostává zlého zaobcházání. Nejprve byli vyloučeni tři hráči z národního mužstva, Boateng, Hummels, Miller, a mám pocit, že se něco podobného děje i s Neuerem. Takže, hele, za mě asi takhle, Stegen je prostě lepší golman momentálně a Bayern nebo Neuer je legenda Bayernu a snaží se to nějakým způsobem zachránit, protože je to jejich hráč. Inak ja som co myslíš ty? V tých svojich správach dokonca akože urobil zostavu, ako by vyzerala akože Nemecko bez Bayernu. A Vigek je tam celkom pekný tým. Viem ho dokonca aj z hlavy. Poď. V bránke Ter Stegen, napravo Klostermann, stopéri Tach z Leverkusenu a Rudiger, naľavo Schulz z Dortmundu, stred zálohy Gündogan, Havertz a ty kokso, ten jeden, rýchlo hovor meno. Stredný záložník, nemecký. No nenapadne ma. Z jakého týmu? Stredný záložník, nemecký, dobrý. Tech je víc. Nevím, koho teďka myslíš. Gündogan, Havertz. Kroos? Kroos? Krosse si myslel. Áno, áno, Kroos. A útok máš Werner, Reus a Sané. To je hodne v pôde. To je akože v pôde tým. Lebo reálne sa bavíme, že z Nemecka, z Ačka, ktorí sú také kľúčoví hráči, také Kimmich, Gnabry a stoper Zile. Jo, ešte on. Či ten vplyv Bayernu není akože OK Kimmich, OK Gnabry, OK Zile. Ale není až tak veľký. Ale ten vplyv není taký, že tam máš tam 7 hráčov v základnej zostave. Dřív to tak bylo. Možno niekedy, vieš, keď tam ešte bol Miller, Hummels, Boateng, hej, bol by tam Kimmich. Reálne by Neuer tam nebol, ktorý bol niekedy jednoznačná jednotka Nemecka. Teraz nájdeš Ter Stegenom a nič nestratíš, proste to je hrať za hráča. Čo vlastno? Čiže ok, niekedy vieš, Klose alebo neviem kto tam bol, vieš, tak by to bol trochu prúser. Ale teraz, ako prúser, ok, lebo tá lavička by bola slabšia a tak, ale... A hlavne je to nesmysl, to sa nikdy nestane, že by je tam nepustil, že jo? No a pre mňa aj tí hráči by sa trošku nadrbkali. Vieš? Určite, taky, nemôžeš im zakázať reprezentovať, to nejde proste. No to je strašná blbosť. To je mega veľká blbosť. A to je jen tak plácl, víš co, to je taký to klasický, chceš ochránit svého hráče, tak prostě něco plácneš. No ale nemá, a to už tak. Asi moc plácnutě, vieš. No ale je to prostě, je to Bayern. Keby povedal, vieš, nějakou takový svůj názor, že prostě nemal by být nahraděný, alebo něco také, ale jako povedať, že nepustíš prostě borcov reprezentovat, alebo také. Jako zbytočné rozbroje. Jasně, je to zbytečný. Od toho tam je trenér prostě. Přesně, ale víš co, ono to je i reakce na to, že prostě Boateng, Hummels a Miller byli vyřazený z té repre. Takže já si myslím, ale že to nějaký oni, ten... Ale klub by možno mohli být aj radi. OK, oni chcú udržať nějaký ten status toho jednoznačného lídra německého futbalu, že tam budou mať tých najlepších Němcov a tak. Mm-hmm. Ale však im ako klubu je to v podstate akože prospešné tá reprezentácia, keď niekto nejde reprezentovať, nie? No, určite je to pro nejlepší. Oddychuješ, nezraníš sa, hráč má menej zápasov, je viac v Chile. Tebe to akože, OK, nemusí ti to vadiť. OK, chceš si udržať nejaké prvé miesto v Nemecku, lebo oni si to chcú udržať, ale no. Myslím si, že im úplne stačí, keď budú vyhrávať tú Bundesligu a udržať si to miesto v Bundeslige v prvé. Nemusia mať 20 reprezentantov.
Čiže... A ve finále to je nejdůležitý, že? Ale ono je to možná nějaký fakt ten status, no, že jde spíš o to. No je to nějaký status, ale to, že Boateng, Hummels, Miller jakože nereprezentují, je pre Bayern. Už jenom to, že Hummels se nechtěli v Bayernu, takže pravděpodobně to asi mělo nějaký opodstatnění. Boateng nehraje v Bayernu, asi to mělo nějaký opodstatnění. A Miller za chvíli hrát přestane. Asi tak. Asi tak, no. Jdem na další. Máme tady AKA náš boy Alexis, oblíbenec. Jdeš to téma? Alexis nehraje ani v Interu. Včera paradoxně hral, dal aj gól, aj červenou kartu dostal. Alexis zasal do pouhých dvoch utkání z pěti, během ktorých odehral celkem pouhých 20 minút. Říká mu to stejné, co všem ostatným, přiznal Conte. Do základní zestavy zradím jen pripravené hráče. Musím pracovať v zájmu Interu, ne jednotlivcu. Inter zatím v líze nestrátil ani bod a dostal pouze jeden gól. Myslím si, že včera dostali ďalší, že to bolo 3-1 alebo koľko, je to jedno. Momentálne najlepším strelcom týmu je Lukaku, ktorý dal 3 góly. Uh-huh. A Conte stanovil nový klubový rekord, když zvítězil v prvních 5 vlastne ligových utkáních v Serie A. Už v 6, tak. Takže určitě pozitivní pro Conteho, to, že nehraje Alexis v Interu, si myslím, že nikoho asi extra nepřekvapuje. A on se stále dostal z toho zranění, v něm vlastně nenastoupil podání ani za United, lebo se vlastně doliečoval zo zranění, které dostal na Copa America. Čiže vlastně ještě byla ta Copa America, on by mal mít dovolenku, ještě potom se zranil, čiže on vlastně strašně dlouho nehrál. Čiže podle mě to není nějaký jakože škandál, že nehrál prvých 5 zápasů. To ne, a zároveň mě to nepřekvapuje, ani kdyby byl zdravej. No nie, ale akože vidíš, už dneska hral, hej, dal aj gól. No jasne. Ale akože myslím, že to nie je nejaký, ale to vlastne povedal Conte, že do základných zestavy zaradím jen pripravené hráče. A proste Sanchez nemohol byť proste fit, keď bol na Copa America, potom nemal dovolenku, potom sa zranil a začal trénovať z United možno niekedy v polke augusta alebo v auguste. No, tak jasné, že je dosť pozadu oproti hráčom, ktorí makali od júna. Dáva smysl. Dáva no, akože zmysel, čiže žiadna veda podľa mňa. Taky bych se v tom úplne nešťoural. A Klopp, no, ja jdu tady na to, jdu na Kloppa. Klopp říká, Steven Gerrard by mě jednoho dne měl nahradit jako manažera Liverpoolu. Ak by ma Liverpool zajtra vyhodil, možná by byl prvou volbou náhrady za mě Kenny Dalglish, pravděpodobně by možno aj stáhli Gerarda z Glasgow. Ak se ma pýtáte, kdo má být mojou náhradou, povím Stevie, pomůže mu kedykoľvek bude moct. A Gerard na to odpověděl. Byl jsem velmi překvapený Kloppovým rozhovorem, v kterém uvedl, že ak by ho zítra vyhodili, tak by se mu mal nahradit. Zároveň mi to samozřejmě velmi polichotilo. Avšak já a i ostatní fanouškové Liverpoolu z celého světa doufáme, že Klopp v Liverpoolu zůstane ještě mnoho rokov a prinese do klubu tolko úspěchů, kolko len půjde. Za mě ze strany Kloppa klasický takový politikaření, bych i řekl. No. Takový to populistický vyhlášení, který všichni chtějí slyšet. A asi bych tomu nehledal zase žádnou vědu. Chtěl si zase zlepšit ten kredit u fanoušků, který už si skoro ani zlepšit nemůže, ale přece jenom ještě se o to trošku pokusil, řekl, že prostě je legenda, by ho měla nahradit prostě v té to, co všechno všichni chtějí slyšet. Solskjaer v United, Lampard v Chelsea, je to to, co všichni fanoušci chtějí vidět, nebo drtivá většina těch takových těch fanoušků, kteří nad tím, nechci říct, že úplně tak nepřemýšlejí, ale řeknu to, přestože v situaci Lamparda s tím souhlasím, tam se mi jeho práce líbí, ale je to takový jenom poprostě populistický, abych asi to nějak extra nerozebíral. Co ty myslíš? Asi ne, to je prostě shit. Ani myslím si, že stále, že Klopp je v nějaké pozici, aby on mohol nejakého nástupcu riešiť a takéto veci. No jasne, to je úplne mimo. Proste Ferguson si vybral nástupcu, ktorý tam bol 28 rokov. Ale ako čo, víš, to je také... Však Klopp tam ešte nevyhral žiadnu trofej, že jo? Ligu majstrov. Jo, to je pravda. A už je 1 hodina ráno, už ti nedopína.
To je pravda, no, ty vole. Já říkám, ty vole, vyhrá nějaký League Cup nebo něco takového a pak, no okej, tak Liga mistrů, no. Ako nič extra, ale jako potěší tě. Ne, jako, nic extra, ale tak jakoby do, máš prostě nějakou... V systéme bodování Lukyho 2 body. No, ty vole, v tom vašem posraným bodováním, ty vole. Ježiš, no ty, kdo hrajou manažera, tak ví, o čem se teďka bavíme, to bodování, ježiš. Já vždycky říkám, Liga a Liga mistrů, jediné dvě soutěže, které jsou podstatné. Nic jiného není. Také ty League Cupy. Podobné nesmysly. No, takže tak. Každopádně Barcelona se dostává do finanční krize. Zachytil jsi tu zprávu? No, ty kokso, akože mega. 300 euro zaplatí. No, oni chcou koupit Neymara, borci. Ty vole, ale nevím, jestli jako zbyde ještě něco na Neymara. Vzhledem k tomu, že dostanou pokutu 300 euro. 300, ne tisíc, ne milionů, ale 300. Je jenom 300 euro. Ty vole, to můžou zaplatit, teda můžou zavolat, to můžem za ně ale zaplatit. Ale ako je ten výrok, který tam máme dole citovaný, já jsem ho tiež citoval vo videu, ale já jsem tam mal ještě v zátvorke jednu věc, kterou vlastně tam byla uvedena a já jsem to z toho prekladu pochopil tak, že ta pokuta vlastně byla uvedena iba kvůli tomu, že vlastně ten klub byl jako keby jakože on byl kvázi, akože na neho bolo to obžalovanie, no. A že kvôli tomu musel zaplatiť akoby tých 300 eur ako nejaké poplatky iba, ale ja som to tak pochopil. Tak počkaj, ja to prečtu, jo? No a tam to není práve napísané. Aha. No to je jedno, ja prečtu aspoň to, co tady máme napsaný. Mm-hmm. Je zajímavé, že výše pokuty je vzhledem k ekonomickým možnostem klubu především symbolická. Určitě neslouží k tomu, aby v tomto ani dalších podobných případech změnilo jejich chování. Nicméně také to není dostatečný motiv k tomu, aby soutěžní výbor přistoupil k uzavření stadionu. To by mělo sloužit při porušení jiných předpisů. Stojí ve zprávě po vynesení rozsudku. No a ti přičem, jako jsem to mal já. Pokuta je uložena, protože klub byl považovaný za autora přestupku. Ano. Toto mám já v zatvorke. Okay. Že vlastne oni jakoby za to, že bol, akože oni boli obvinení, tak zaplatili 300. Ja som to nejak tak pochopil. Lebo, ale víš co? Lebo mne príde strašne vtipné. Jenom... Lebo no, oni keď mu automaticky dali pokutu, to je jedno koľko, tak vlastne uznali, že boli vinní. Mm-hmm. Nie, keď dostali tú pokutu 300 eur, no jasne, tak jasne, oni uznali, že boli vinní. A keď... No? Táto vina, 80 miliónová strata pre Atletiku je ocenená 300 eur, tak je to mega smiešné. A hlavne poslechni si túhle vietu, ktorá tam je. Určite neslouží k tomu, aby v tomto ani dalších podobných prípadech zmienilo jejich chování. Takže oni im vlastne říkajú, dělejte to dál. Aj ostatným klubom. To je trochu tak zle preložené, tam bolo, že ani na to, aby ostatné kluby zmenili chovanie. Čiže to je také, dám ti pokutu 300 eur, ale v podstate... Uznám ťa vinný, ja nechápem, preto ti vravím, že mi dáva logiku tá poznámka, čo som mal ja, že to vlastne bolo iba 300 eur za nejaké poplatky, za to, že sa to jednalo. Mm. Preto mi to dáva zmysel. Ne, mne to príde celý, proste úplne postižený. No akože riadne. Absolutne to nedáva žiadny smysl. Prirovnal bych to k přestupu United. Hejbe sa tam hodne peniaz, nikto neví jak a nic tam nedáva smysl. Stejně jako ve španělském fotbalovém svazu. Čímž bych uzavřel dnešní témy. Jdeme na posledních pár otázek. No, něco vyberiem. Vyber pár, protože už máme jednu ráno zase. A... Myslíte si, že má Inter na to, aby získal titul série A? Nemyslím si, že se to stane. Za mě je favorit ale... Neapol. Takhle. Nemyslím si, že se to stane. Ale Juventus dělá všechno pro to, aby se tak stalo. Ale já osobně si stejně myslím, že to nakonec nedotáhnou. No. Ale a Juventus dneska vyhrál přesvědčivo 2-0. No mně nejde o to, oni budou vyhrávat v italské lize. Ale Juventus dělá všechno pro to, ne výsledkama, ale rozhodnutíma na přestupovém trhu, což jsme řešili několikrát. Mm. To nechci znova opakovat, ale dělají všechno pro to, aby je ty ostatní kluby mohli dotáhnout. No, takže, a pozorám, že Neapol ztráca, že oni minulé kolo prehrali, to som aj nepostrehol ani. Mm-hmm. Ale tak to nevadí, ale tak...
Juventus tie body asi zbierať bude. Tak, jasne, že jo, oni ten kádr ale prvá trojka proste bude Inter, Neapol, Juventus, to sa asi zhodneme. To určite. Tam určite, tam je potom veľký skok medzi nimi troma. Souhlas, souhlas. A zvlášť majú tam Lukaku, ten proste góly, proste keď Lofty bude dosť, gól bude dávať proste talianské ligy Lukaku. On je veľký, silný, ok, veľa toho spáli, ale verím tomu, že on tie góly bude dávať. Taky som o tom presvedčený, že bude dávať. Je tam Lautaro ešte, akože celkom, nehovorím, že to je tým úplne top hviezdny, však remizovali so Slaviou, ale akože na tú taliansku ligu, podľa mňa to dosť konkurencie schopné. Souhlas, a tá souhlas. Obrana, proste Škriňar, De Vrij, Godin, to je ako svinstvo. To je masaker, no, ako to je. To máš reálne top 3 stopery. No, nebo čiže, ne top 3 stopery, ale 3 top stopery, sorry, abych si vyjadil správne. Čiže tak, no. Máme tu ešte, toto je, to sme vlastne asi rozoberali. Otázka, ako by ste vyriešili krízu v United? Zmenili by ste znova trénera, ktorý sa mení často? Zmenili by ste zmeniť vegenia majiteľov, to ako to nič, to je blbosť. A ktorí hráčov preč a ktorí na to majú? Na tohle sa nedá veskrátce odpovedieť, tak ja bych proste zmenil první sportovní úsek ve vedení, druhá vec trenéra a třetí vec hráče, ktorých ale bych zmenil, ako ja bych reálne půlku kádru prodal. Ja asi 3/4. No. Takže asi tolik tam, ale první, čím bych začal, tak sportovní vedení, to jsme řešili vždycky prostě v Woodward a tak dále, ten by prostě měl přijít jenom do finančního sektoru a potom i změna trenéra, protože Solskjaer je prostě úplně mimo. On nezvládá reagovat na zápasy a dává tam hráče, který jako, já vím, že nemám moc na výběr, kámo, ale prostě ten Pereira, to je vždycky první, co mi napadne. A to je, ja som z neho proste hotovej úplne. Mňa napadne Lingard, ale aj Pereira je fajn. No Lingard, co má 2 asistencie za 9 let v Premier League. A Young to, no teraz dal asistenciu v minulom zápase proti Rockdale. To bol jeho vlastne prvý bod, neviem či od decembra minulého roku. Super, to je fantazie. Ja mám třeba Lingarda rád, je to frér, ale byl by lepší ako maskot než futbalista. Vidíš, takový ten týpek třeba, jako má, si myslím, že Lingard by byl skvělej masér. Jo, co, nebo maséři většinou dělají show a tak, a on by byl na to dobrý. Nebo kámo, že by byl expert na ty, na sociální sítě, že by se staral třeba o Instagram jenom. To by bylo fajn možná. Každopádně ve zkratce bych to změnil úplně všechno. A Lingarda nemám jinak rád, on je hrozný frajer. Jenom prostě nemá není dostatečně produktivní, abych to řekl takhle. Ale Lingard, já prostě Lingarda budu mít vždycky rád a i když on ty čísla nemá, tak nějakým způsobem on mi nevadí třeba vůbec. Je to frajer. Další? Wilkis, seš tam? Trošku mi viacej začína sekať. Tak snaď. Tak poď poslední otázku. Tu si? Sekáš mi nejak, ti vypadáva internet. A vzhledem k tomu, že neslyším, tak tohle vypadá ako výpadek proudu. No dobré, tak tam odpovedz a ja nebudem ani počuť. Ja vôbec neviem, co si říkal teďka. Ja som slyšel jenom, že odpovedz a nebylo počuť. Slyšíš? Vypadávaš mi strašne. Hele, už aj internet, tak... už aj internet chce ísť spať. No, serem na to. Jdem spát. Jdem. Mějte se přesně tak, jak chcete a my jdem spát. Pa. Nazdar, nazdar.